Milí přátelé, přeji vám krásný den. Pojďme si spolu narýsovat jeden trojúhelník. Úplně nejvíc se naučíte, když si to video teďka stopnete a ten trojúhelník si zkusíte na papír narýsovat poctivě sami, abyste věděli, jestli to dokážete. A teď můžeme spolu. Takže zadání narýsujte trojúhelník KLM. Malé L rovná se 9 cm, malé M je 11 cm a velikost úhlu MKL je 75 stupňů. Ze školy už víme, že než se pustíme do rýsování podle pravítka, tak si vždycky uděláme náčrtek, abychom pak neudělali nějakou zbytečnou chybu. Náčrtek se zhotoví od ruky, takže si načrtnu nějaký trojúhelník, tak aby nebyl ani rovnostranný, ani pravouhlý, ani rovnorámený, takový obecný, a popíšeme si ho. KLM, většinou začínáme KLM proti hodinovým ručičkám podle abecedy. A teď si v tom trojúhelníku vyznačíme to, co máme v zadání. Takže malé L je strana L a ta je kde? Ta je proti vrcholu L. Takže tady je velikost této strany 9 cm. Poznamenáme si 9 cm. Malé M je strana proti vrcholu M, čili vrchol M je tady, proti němu je strana malé M, takže tady bude 11 cm. Jak se pozná, který je to úhel? Důležité je to písmenko uprostřed, čili káčko, a to je vrchol toho úhlu. Takže M, K, L, písmeno K je vrchol úhlu, a má být ten úhel 75 stupňů. Takže tento úhel tady je 75 stupňů. Teď si rozmyslíme, jak budeme ten trojúhelník rýsovat. Tahle konstrukce už je nacvičená ze školy, takže jsou to vlastně dvě strany a mezi nimi úhel, těmi stranami sevřený. Můžeme třeba říct, že rýsujeme podle věty strana, úhel, strana, SUS. No a začínáme tak, že nejprve narýsujeme jednu stranu, potom úhel, takto, a na jeho rameno dorýsujeme druhou stranu. Tak vezmu čistý papír a podle toho našeho plánu narýsuju tu úlohu. Vy ve škole samozřejmě rýsujete tuškou, dobře naostřenou, já si tady nechám fixu, aby to bylo trochu lépe vidět ve videu. Tak řekli jsme nejprve strana KL. Takže na papír čistý, vezmu pravítko, narýsuju úsečku KL. Přímo můžeme odměřit, má být 11 cm, takže pokusím se přesně 11 cm a hned si popíšu body KL. Tak teď další krok jsme říkali, narýsujeme úhel 75 stupňů, to znamená to druhé rameno, tak pomocí úhloměru přiložíme vrchol úhlu, má být v bodě K, takže prostředek úhloměru do bodu K, srovnám si tady tu nulu a pamatuju si, že rýsuju ten úhel odsud, takže napočítám 75 stupňů, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 75, udělám si malou značku a narýsuju rameno. Těch úhloměrů pozor, jak tam máte stupnice, abyste počítali ze správné strany. Tak, dorýsujeme rameno a na tom ramenu má být strana KM, čili to L naše, 9 cm. Můžeme klidně naměřit pravítkem, případně nanášet kružítkem. Tak já naměřím pravítkem 9 cm, nemám tady teď po ruce kružítko, ale není úplně potřeba. 9 cm a zde bude teda bod M. Hned si označíme a dorýsujeme trojúhelník. Takže já už tady takhle sundám tohle zadání a dorýsuju trojúhelník. Tak KLM podle zadání. Máme hotovo, mějte se moc krásně, ať se vám daří a nashledanou někdy příště.